Takže tady já jsem už teď toho 90. díl s Plesmodama a on už to vlastně 90. díl, takže to bych asi mohl dělat taky další save. Dneska by teda asi měl být save v tom díle. A já jsem tady vlastně v offscreenu, co už jste vy vlastně nevěděli, protože mě to tady... Jak jsem to tady na to nějak klikl, tak mě to spadlo a pak už jsem to nemohl nějak nahodit. Dneska jsem to nějak nahodil, nevím vůbec jak, ale zase to funguje. To nějak kouslo. A vlastně... Já jsem si tady vyrobil tohle, tady to už jsem, myslím, ukazoval, sem vlastně ten motor vytáhne ten scrap, jde to sem, tady se to vykraftí scrap box, to jede sem do deployeru, a jakmile z toho vyrobí scrap box a ten vyjede, teď to bude trochu trvat, než vyjede, už by mohl taky, tak už teď pojede, už jede, a vlastně teď ten timer je na 4 vteřiny, a teď to vyplivne. Teď. A něco z toho vypadne a dojede to někam sem. Takže vlastně takhle to funguje, protože ten deployer je takový divný a plive to úplně totálně divně. Já jsem teda nejdřív před ním takhle dával ty trubky, ale ono to vždycky plivalo takhle. Byly tři ty obsidiánové trubky tady, byly dokonce čtyři, aby se aspoň nějaká trefila, jenomže ono to plive úplně divně. Takže jsem to radši dal takhle blíž. Tady jsou vlastně ironové trubky, které jsou nastaveny, tady to průsvitný je to. Kam ta věc má jet. Takže teď ty věci mají jet tudy, tím průsvětným, co není takhle tmavý, tak tím vlastně takhle pojedou. A všechno pojede sem do té diamantové česty. A tady mám docela dost slušných věcí. To železo a nějaký resonance tam už přidal já. Ale já jsem teda ještě přidám tady ty věci. No tak asi nepřidám, protože nechá tady nějak hodně. Já teď se snažím nějak přijít na to, co tak může z toho vypadnout. Možná, že i sedulky a takovéhle věci. Tak. Nevím teda přesně, co tam všechno z toho vypadlo, ale myslím, že tady to by asi mohlo vypadnout. Ještě ty helmy. Tak, ty jenom všechno sem. Nebo já tam budu naházím, ať je to trochu lepší. Tak všechno to nahážu. Už mám docela hodně. Už oni asi nemusím mít nějakou nouzi. A vlastně takhle mi to tady už nevyrábí jenom normálně scrap. Ale takhle mi to normálně už vyrábí i materiál, co z toho vypadne. Takže prakticky to je taková továrna na různé věci. Ti věci už tady je hodně. Si vezmu takhle suroviny a dusty. Tady mám dokonce dva diamanty. Tak z toho můžu udělat jo, ještě ten kopr. Ještě tady vidím copper dust. Jestli tady ještě něco, tak už to nevidím. Co něco přijel, to je ta tráva, zase jsem přijela. Tak, se nám takhle. A to vytáhnem. Dělej, tahaj. Tady už se dokonce všechno zmaceratorovalo. Ale ono teď asi... Jede to vůbec, nebo to nefunguje? Funguje. Už to znamená, že ta chvíli všechno dojede a všechno se to vypeče a budu mít zase spoustu dalších surovin. A tady už se bude za chvíli dělat další, já se ještě podívám, jestli nějaký další scrap. Asi teda ne. Scrap tady nikde nevidím, jo tady. A ještě někde. Tady je další, tady je další. Minulý díl jsme se vlastně vyrábili tyto úžasné kuše. Já se musím určitě podívat, já se musím vyrobit tedy enchanták a podívat se, jestli jdu enchantovat. Protože nechci samozřejmě běhat domů pro to, aby jsem se enchantoval. A úplně zbytečně, protože třeba enchantovat ani nepůjdu. Tak scrap, ten už teda asi potom není. Takže už to jenom takhle rozdělím. Nahážu. To jsme rovno takhle. Rozdělím ještě. Tak to bude vyrábět hodně těch scrapboxů, takže tady zvýším rychlost. Je tady na 4 sekundy, aby se mi to tolik nesekalo. Ty to vlastně tady takhle plivat. Tady těch scrapboxů nějak hodně. A ono to asi takhle vyrobí a vyplivne. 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 A takhle pořád. Aby teda mohl ještě ubrat takhle.
Teď to bude teda vyrábět ty věci hodně rychle. Ale teď už zase ne, protože to se nic nemá. Já bych sem ještě mohl dát nějaký vypínač možná. Ne, nebudu sem dát vypínač. Je to, nebo jo. Mám sem vypínač. Sice je to poměrně takový zbytečný, ale... No, protože vlastně... Já tady třeba nebudu, tak musím zajistit, aby se mi to pořád vyrábělo. No to se seká nějak rychle. Tě vypnu. Dám ti tam tak 2 vteřiny, ne dvě. Tak dvě. Zkusím. Jo, tak tady to jsem bude asi dělat na atomovku, až budu dělat někde atomovku. Tak se bude opatrně odpočítávat, takže tam takhle. Když to takhle pomalí, tak to než to tam dojede. Tak já se ještě takhle uberu pořádně. To už je zase moc. To je ještě pořád moc, takhle. A uberu. Tak vypnout. Tak, a není to ještě nějaký skrb třeba v těch recyklátorech. Já tam vždycky házím ty dřevěné věci, ty jsou mi úplně k ničemu. Není. Ale to mi připomíná, že by tam mohl házet ty dřevěné věci, protože ty dřevěné věci tam už tady tak oni zabírají fakt hodně místa. A nikdy ani nevyužiju. Když už mám použít nějaký slabý věci, tak použiju železn. Ale nikdy ne dřevěný, protože to je materiál na začátek. Ne potom, když už tady můžu mít diamantu, kolik chci. No, ještě další ty nástroje. Kde byste si těch věcí aspoň dalo něco vyrábět, nebo tak, ale ono se z něj nedá dělat vůbec nic. Tak ještě tady je ještě plno pořád. Zlato vezmu a iron. Takže nějaký teda se taky vezmu a to je asi všechno. Hodím to teda sem a sem a ještě sem. Tak. A minulý let jsme vlastně vyrábili ty kuše, ale já bych si možná mohl vzít ty plechovky, protože oni docela. Jo, jak můžete vidět, tak jsem si vzal plechovky a okamžitě mi to sežralo 3 plné plechovky kvůli tomu, že vlastně ta helma žere jídlo. No vlastně mě ta helma krmí. Abych se nemusel krmit já. Tady nějaký jídlo, no, 3 plechovky, to tady moc není. Tady nějaký další, taky ne. Abyste možná mohli nějaký pořádek taky, protože já tady nic nemám. Ani mezi modem máte další plechovky. Tady zatím žádné plechovky nikde nevidím. Že oni jsou v tom v recyklovací bedně. Tady jsou asi jenom ty, co vyrobilo, takže 13 plechovek, to není asi ještě tak nějak málo. Ale i tak se mi to zdá jako málo. No nevadí, tak já to tady takhle nechám a vyrobím si plechovky jako jídlo do plechovek. Kolik je tady? Už 9, to můžu zapnout. Hlína. Co to bylo? To byl cake? Jo, cake. Nějaký dust, asi coal dust, je to coal dust? Jo. Zlatý prášek, super. Co je tohle? To neviděl, přece ty blbý trubky. Redstone, hlína, maso, zase hlína. Takže to nic neplivne. Dobře, zase vypnu. Ale už tam jde další skrebu, tak jdu takhle spát. A vlastně v dnešním díle bych sem se chtěl se podívat na ty golemy, protože jsem zjistil, k čemu ty golemové jsou. Oni ty vlastně hoří, protože já jsem spal celý les, takže nemají kam zdrhnout. Kolik je ty energie? Docela málo. Dneska to vlastně nebude přímo na něco zaměřen, ten díl. Bude to prostě, že budu dělat takový různý blbosti. Vlastně asi jenom dvě, protože já si chci vyrobit další panel. Nebude to ten střední, ale asi jenom ten lehkej, takový ten primitivní, tamhle creeper, já ho zastřelím.
Já mám šíp. Šíp, šíp, šíp tady. Já si zbytečně na ty kuše dávat infinity, když oni stejně nežeru žádný šípy. A on se radši o tom ne. Se netrefím. Kam to zalez? Tam je nějaký tunel. Půjde, tam je nějaký tunel tady. Jo, to jsem tady vystřelil tím TNT šípem. Tím TNT šípem se tady to vystřelil docela hodně. Tady jsem víc celý děravý úplně. To je nějaká kejvka zajímavá. To bychom se tady trochu porozhlít. No, Ember. Železo nechci. Tady jsem asi byl. Já jsem mohl tu torč kuši. No něco svítí, to je Enderman. No nevadí, taká jdu se ven. Ale měl jsem si vzít svoji torč kuši, protože to by se teď asi hodně hodila. Vzhledem tomu, že ona ani žádné torče nebo potřebuje torče nebo nepotřebuje. Jdu vyzkoušet. Tak rozběhnu se, tak nerozběhnu. Tak tref se na to. To bych mohl zase zapnout. Co mi uděláš? No, to jsem šťastný. Ravel. Krumpáč, kolik tam to je. Zase motika. Nedrek. Kost. A nic. Kdo se nemůže střílet, no to je. Tady těch nástrojů zase je hrozně moc. Já ty nástroje prostě nechci. Já na ně asi tak někdy udělám nějaký filtr. Aby to automaticky, no to je, tady je další nástroj, prostě to je na schval. Možná, že bych udělal nějaký filtr, který by automaticky, ještě než to do té bedny, tak by vzal nástroje, dal by je do recyklátorů a vzal by dusty a ory a dá je to do toho, do macerátoru a do pece, ale to je trochu složitější, takže to tady dělat nechci, já jsem vlastně chtěl zjistit, jestli ty torčku už dokážou střílet bez torčí, a jako že bych měl ty torče. Ne, to se blesk, ten blesk ten nechci. Tak torč, vyhodím šíp. Nedokážu. A se šípem. On zmizel. To je všechno takový divný tady ten mod. Tady něco vyhodím a ono to nezmizí. To sami bylo i s takovým tím na to zaměřování, jak jsem vyráběl minulý díl. To taky jsem potom z toho jenom jednu vylezl a už to bylo hned pryč. Zahodím. To tady, otočím se. Tak to tady pořád, tak nechápu toho, co jde. Ono se to asi někdy bugne. Jo, může to střet. Torče, ani bych ty torče měl. Svítím to tady trochu. Že ty stěny by taky mohly být trochu osvícený. Ale taky. Že to krásně osvítím. Tak. Je dobré, že tady ty speciální kůže, které mají ty speciální vlastnosti, nepotřebují šípy. Nevím teda přesně nějaký na tom ta teleskopit, ta kůže s tím. Tam na to nefunguje shift. A tady tu kůže s tím teleskopem. Tady tu. Já to teda vyzkouším, já mám dokonce diamantový šípy. Myslím nějak, co to je. Diamantový šípy se tady asi nějak bugly. Jak jsem říkal, ty ten mod je asi celý nějaký divnej. Nebo aspoň se to tak zdá, že tomu to je hodně divný. Třeba kuši se chceš tam vzít můžu, ale šípy, no teď najednou se šípy vzít můžu. A ty diamantovi to vůbec nevím, proč byly takhle naskládané na sebe. Teď já jsem přece minulý díl to zase nevyráběl, nebo ne, nebo vyráběl. Se pak ještě musím podívat zpátky zase na video, protože to se takhle vezmu dva. Teď se tam vrátím a budou tam asi plno, ne? Jo, takže ty tak už je ta chce už šípy. Tak nechce.
Jeden to vystřelí a pak už to nestřílí. Takže ono to vystřelí jeden šíp a potom jako už nic. Jen tady třeba něco. Co to je? No. A ty teď něco dal nějaký... To nebylo kvečko. Já prostě na něco... Já prostě něco dal, mě to zmizel tak už je. No to je zabugovaný mod. A tady najednou zase je tak už je. Co to je? No kvečko jsem určitě nemačkal, to bylo úplně na druhé straně. Klávesnice. A ten šíp je kde? Ten tady nikde není, co? Není. Já ho hledat nechci, hlavně že mám kuši. Jak se tak dívám, tady ten mod, jestli ho budu používat, protože mi se zdá, že nějaký takový trochu divný. No nic, takže já vlastně si teda dověruji toho golema. Bude to golem z kleje. Jo, je to klej. Nebo je to ten ze svíček. Zase ten ze svíček. Ten ze svíček, ten se vyrábí jak zase. Na tom krabu bude se potřebovat hůlku. Určitě ty stringy. Hůlku. A ještě něco. Jo, knížku. Se podívám, jak se vyrábí se svíčky. Jo, takže 4 jídla. Tam už zase třeba zkažen zombí masa mám z toho svíčku. A pak ještě na to golema budu potřebovat co? Jo, pár těch svíček, ale já se docela popám s těma dušema, mám dost duší, jo, tady 8 jsou 7, super. Ještě, že mám ty tu tovaru na soul sand, to na všechny možné věci. Tak, a já si teda vyrobím vlastně nějaký jádro. Ale nevím přesně jaký zase. Inteligence nebo vidění, já mu dám inteligence, ať je chytrej. Ohnivej a vědomosti, dobře. Papíry tam myslím, že mám dole. Ohnivej krysa, co dělá tady? No tak se ho rovnou vezmu. Ještě bych chtěl mít to zombí maso, je tady ještě další zombí maso nebo není? Já teda to zombí maso to na, zase až nějak moc nepotřebuji, ale... Byl bych rád, kdyby tady nebylo, ale ono tady není. Jo, tady. Tady jsou ty vědomosti, ale ty... Já si radši vezmu papíry, ty jsou lepší. A tady jsou další zombí masa, to taky vezmu. A těm těch svíček jsou nejvíc. A ještě budu potřebovat... A jak se vyrábí tu jádru? To je zase ta cihla, ne? Jo, zase cihla určitě. Takže zase klej. Takhle rovnou vyrobím čtvrt staků těch cihel. Vypnu. Tak rychle. Jaký bugnutý zase. Tak rychle, než ten motor změní barvu na zelenou. No, pozdě. Kdyby jsem se nepodíval do té hloupé knížky, tak už to je. Ty ty zase, to je sousent, ne? Jo, je to sousent. 16 kůží, to už docela jde. A tady další zombie maso se hodil, já nevím, možná, že se vyrábí zombie maso v tom. Další plochovka, to si také vezmu. A to už je, myslím, že i snad všechno, takže já jdu. To jsem teda na něco nezapomněl. Ten nitro, ten si vyrobím až tam. Je tady dovolně nějaký koul, nebo není? Je tady koul. Takže koul, ne, 3 kouly. 3 jsem říkal, ne, 4. A ne kabel. Zase. Takhle. A torčky. A dřevo. Taky nemám. Takhle se nahoru. To mám uhlí, ale já stejně nemám ty torčky. Torčky, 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 které vezmu. Tak, a teď už můžu zase vyrábět. Ještě kýbl by to chtělo, mám tady někde, jo, mám tady kýbl. Tak, 6. A koul. Nitor. A teď ještě to obalit cihlama.
Jo, no to asi zase nejde v tom normálním, takže musíme se sem. Taky nejde. Proč to nejde vůbec nikde? To je zase v tom... Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Teď tady mám svíčky úplně všude. Ještě, že to aspoň nespláchlo tu vodu. Teda ne tu vodu, ten oheň. Proto by bylo asi blbý, aby jsem tady ještě někde teď scháněl oheň. Tady nějak hrozně málo světla. Jsme ještě nějak rozázim. Ono to asi zase chce jenom tady to, ne? Jo. Gumy nějakým. Čtyři. Teď zase není voda. Teď zase budu muset čekat, než se to vytvoří. Tak dělej, tak. Gumu. Vezmu si jádro. Přidám k němu Fire Heart. A vědomosti. Papír mám někde snad tady, jo, mám tady papír. Jenom 6, ten má vlastně těch vědomostí dost. Zase doplním vodu, zase naberu. A právě tady tomu bych chtěl zamezit, tomu bych tady pořád nabíral a zase vyhazoval vodu. Tak to uděláme jednoduše. A hned uvidíte jak. Ne, vlastně teď nemůžu. Jak jsem na to chtěl klikat s tou hůlkou a... Tak, inteligence. A teď vlastně jenom samotný ten golem. Jo, ten se tady to a to je z tohohle. Ono to žere kolik vízů? Je to 5, ne? Jo, 5. Takže tam můžu rozhodit rovnou všechno maso. Zajímalo se to vůbec může přetéct ten. To musím pak zkusit v kreativu, jestli to je přetéct. Jakože to bude po okraji a potom se to všude rozteče a všechno. Tak. A z toho si teď vyrobím toho golema. Takhle musím. A inteligenci. Ne, tak ne. Ne, zase tu vodu. Jsem měla naštěstí chtěla vzít dřív, než se tedy chtěla roztéct. A kdy to tak je? Jo, tady nejde inteligence. Aha. Takže ty ten golem musí být blbej, aby to šlo. Že bych mu dal se to vidění. Já bych rád vyrobil třeba na sílu, protože oni toho potom unesou víc, ale tady tento zóna nepotřebuje. Takže zase další jádro na golema. O, tebe se vezmu všechno. Právě proto jsem si vzal víc těch cihel, protože potom vlastně mi ty cihly dojdou, já zase budu muset nahoru. Zase mi tady někdo dobývá do bráku. Tak, Nitor. Bricky. Čtyři gumy. Jo, teď se zase musím hodit tam. Teď se není voda. A já bych se možná mohl vyrobit rovnou dva. Rovnou dvakrát bych se možná mohl vyrobit. Když se na to takhle dívám. Tak. Nitro zase naberu vodu. A teď mi bude ale potřebovat víc. 8. Jsem dále dvakrát. Tak guma. Čtyřikrát vedle. Tak první jádro. A... No, jo, vlastně, to se není voda. Tak dělej, to je prostě tady je to hrozně dlouhý čekání, tady to než se to obnoví. A právě já to musím zamezit tím, že si jenom tady to golema. Jo, mě se to tady buglo. A ještě si udělám oba dva, aby měli lepší vidění. No tak neudělám. Protože jak můžete vidět, tak vlastně těch water shardů mám hrozně málo. Tady to radši udělám takhle. Jádro. Na ty svíčky. A jídlo budu potřebovat. Mám tady nějaké jídlo. Melony si vezmu. 8 kusů, je tam voda, zase není voda. Tak, a vyrobím si prvního.
Se zmetení do druhého do baráku. Tak, a budeme se tyto golema. A ten vlastně slouží tomu, že takhle pořád, pokud mu dám sem kýbl, tak on doplňuje vodou tady to. Ale on tady teď nemá tu vodu vzít, tady tu má se přijde moc vysoko. Tak já mu to tady trochu usnadím. Vrať mi ten kýbl zase zpátky, já se vezmu. Tady jsou tady plechovky, tady jsou. Jde, zpátky. Jde, tak mu to tady odkopu. Se na to nespadne. A vodu. Tak možná ti to nepřijde nějak moc složitý, goleme. Ten máš vodu a naber. Jakože je úplně tak slepý, že nevidí tu vodu, která je tamhle. Já si teda asi musím něco vyrobit, protože já to jinak teda nevidím. Dělej. Doplň tam tu vodu. On ji nevidí, nebo? Ty ji fakt nevidíš? Takový slepý golem. Tak vrať zpátky ten kýbl. Já mu to vodu se musím navat sem, aby na ní viděl. Tady budu vždycky jenom bořit. Vždycky půjdu a hned půjdu do vody. Tak, naber. Tady máš vodu. Vidíš? Tady. Toto i já dřív naberu, než on. No on se kope ve vodě a místo toho, aby třeba tu vodu nabral, tak rovno se vypleve nahoru. Ten zruším. A nejde to třeba? Ne. Musím mu to takhle, no. Dělám tady kýbl. Barvu tě taky můžu měnit. Ale není to náno, že to je označen? Podle mě to je, že je označený. Mám tady nějakou vlnu. No tak asi vyrobím. Dřevo tady zase nemám, tak nic. Zase musím stejně nahoru. Hned si sem vezmu dřevo, protože to je asi hodně potřebný. Takhle mi to je vyrobil nějaké další dia, žádný další dia. Jenom nějaké blbosti. Já na tu trubku, to jsem se tam dal já, to jako, že to nevyrábí ono. Že ten studio prostě nevyrábí trubky, takže ta trubka je moje. Tak, ale já teď budu hlavně potřebovat to dřevo. Vezmu si rovnou celý stack, protože, nebo tak na 3/4 staku. A dolů. Tak, dřevo. Vlnu. Obalím dřevem. Mám to tady ty. Bílý označovače. Tady odkopu. A označím, je to takhle už. Jo, on právě nefunguje. Funguj. Nějaký divný golem tohle. Prostě asi fungovat asi ani nechce. Tak já zkusím dát něčemu jinému. Tady máš kýbla, sbírej vodu. Jo, možná, že ho máte tady ta voda. Ale já o tu vodu taky nechci přijít, takže já si radši vezmu tady 6 železa. Vyrobím si 2 kýble. Nebudu... Už to chce sebrat. Už to chce sebrat. Tak, tady máš vodu. Jsi slepej? Jak to, že se nevaříš? Vař se. Jo, já teď se vařím, mám. Tak já nevím vůbec. Že by ti tu vodu takhle rozšířil. Koupej si ve vodě a naber aspoň. Když se v ní tak koupeš. No ten golem prostě úplně blbej, on má tady... Nebo že by... Jo, tak musím dát úplně všechno. Jo, tak to je asi... Ale to tady píše, pokud mi dáš... Kýbl, tady máš kýbl. Budu naplňovat ten crucible vodou. Tady to je crucible a on bude naplňovat vodou. Jenom...
protože asi, jo, ono to je vlastně asi plný. Já už nevím, co se mám vyrobit, já tam třeba tak hodím něco nepotřebného. Třeba jeden, třeba dva, no, string, co něco vyrobím, nic, no tak, dělej, naber vodu. Jak mám teď asi něco dělat, že nemám vodu? Já ho zase zruším. Tak tady máš kýbl a dělej. Ne, prostě nic. Prostě nefunguje ten golem. Takže on, tady ten golem asi nic dělat nebude, protože on prostě, když ho do té vody strčím, aby tu vodu aspoň nabral, tak on ji stejně nenabere, radši jsem tady takhle tle, myslím, kýblem v ruce. A já fakt nevím, mám to označit třeba? Jo, to neoznačím. Padej. Padej. Padej, mělej. Jak je, jo, není asi bílý, tak. Bílá. Zeber to už. Tu vodu. Když už tady běž, tak aspoň. Já vím, že se ti hrozně líbí tady ten bot, který má barvu jako ty, ale mohl bys si možná. On je tady v tom hrozně blbě vidět, jak je tady všude ten endstone. On to prostě nenabere. Nevím teda, co mám udělat, aby to konečně nabral. Ale evidentně asi teda ten golem nefunguje, protože ať mu hodím cokoliv, tak on to prostě nesebere tu vodu. I když by teda měl sebrat tu vodu. Tak znovu. Mám tě do kýble. Teda ne, do kýble. A vař sem. Jenomže je mu to zase úplně jedno. Tak ho zruším. Tak, tady máš kýbl s vodou. No to naplní. On s tím asi problém nemá to naplnit. Když má kýbl, který je plný. Ale on má asi problém s tím tu vodu někde sehnat. Tak. Jenomže jde, kam tu vodu jenom dát? Tady máš další vodu. Ale já mu tu vodu někam potřebuji dát, protože on to jinak asi nebude moc sbírat. Teď možná tak napadlo. Cedulky, mám tady nějaký cedulky, se vyrobím. Že by to možná šlo označit cedulkama. Takhle. Odkopu kus. A sem mu dám takhle cestu. Tady bude taková cedulka. Jo, tak nebude. Teď tam bude cedulka. Ještě to možná můžu něco napsat. Tak. Golemům. Povolen. Tak, teď to odkopu zatím. A nemu tam vodu. Ono by to vlastně nestačilo, nemuselo být zase až takhle. Ono by to klidně stačilo jinak. Že by to stačilo jinak. Takhle. Odkopu. Jo, tady má být normální stone a ne endstone. Tak. A teď už musím dát vodu. Sem dám vodu. A tady bych měl nabírat tu vodu. Já tě teda dám pra... Jo, sorry, to jsem nechtěl. Já ho chtěl jenom normálně na ně kliknout a já jsem zapomněl, že mám v ruce hůlku. Tak dám ti prázdný kýbl. Dělej, tam máš. Dokonce tam máš i napsáno, že tam máš vstup povolen a ty tam nelezeš. Tak ten golem je fakt asi nějaký blbej, nebo já nevím. Já tam teda zkusím ještě třeba nějaký další dva stringy, jenom tak. Vím, že to nic neudělal, prostě, aby jsme se zbavili té vody. Jenomže on to nesebere ani náhodou. On prostě tady podá musí být u toho a nesebere žádnou vodu. Ani když je v zemi, ani když je ve stěně, prostě to nesebere vůbec.
Já už teda teď fakt nevím. Možná, že ještě by se mohl zkusit ten poslední experiment. A to prostě vykopat do země jenom 2x2. Když podle mě nefunguje ani jedno. Tak 2x2. Sebereš to? Nesebereš. Nesebere. Dělej, seber to. On to prostě, já nevím, co s ním je, on to prostě má udělat to, podle toho, co teda je všechno napsáno, tak má udělat to, že má takhle mít ten kýbl v ruce, má s ním vlézt někam do vody, nabrat vodu, a tu vodu potom dá do toho krusiblu. Abych to nemusel dělat jenom, že on je úplně blbý a neudělá nic. Ani když jsem to tedy označil třeba automate. Co tam udělal ten tunel? Nebo že by to bylo tím, že ty krusy byly dva. Zkusím jen odkopat, aby se nespadl do toho ohně. Je mi to jedno. Tady má třeba krusibyl. Já vás zruším. A zkusím to znova. Golem, kýbl, naber. Dělej. Jseš ve vodě a... To je blbec. Rychle. Já teda nevím, jestli přesně může schořet, ale já to teda radši nějak zkoušet nebudu. Jenomže ty vody teď nezbavím. Musím takhle zrušit ty zdroje. Ještě tady taky zdrojová voda a tady. Tak. Jsem zase vrátil ten krusibl, protože ten golem úplně blbej a nefunguje. Takže tím s tím jsem chtěl rozloučit. Já jsem teda původně čekal, že to nezabere tolik času, ale když nefunguje, tak nefunguje. Ale když ho tam normálně kýbl z vodu, tak to tam normálně vyleje do toho. Ale pak nevím, co teda. To, abych tedy udělal prostě zástup golemů, to je těch, který prostě budu mít každý plný kýbl. A vždycky jenom prostě přijdu a dej mi tam tu vodu. No nic, takže tím jsem se chtěl rozloučit u této dnešního dílu, který ten nám nakonec skončil tak, že já vlastně ani nevím, jestli ten golem funguje nebo nefunguje. A zatím